Tyršovy sady jsou součástí Pardubic více než 60 let, ale zdaleka se nedá říci, že by na ně v současné době mohly být místní pyšní. Provozní a technické prvky jsou zastaralé a ve špatném technickém stavu jsou i místní dřeviny. Tyršovy sady jsou v Pardubicích ožehavým tématem, proto jsme se na aktuální situaci zeptali za vás garanta projektu a náměstka primátorky Františka Brendla. Je to v podstatě kus zeleně, který je v přímé návaznosti na renesanční skvost pardubického zámku, takže to, proč ten stav dozrál až do toho, že je v podstatě kritický, tak ten mi úplně jasný není. Já myslím, že to je opravdu zanedbání jakoby povinností správce, to znamená města. A bohužel ty Tyršovy sady jsou těsně před rozkladem. Během 5-10 let prostě začne odcházet páteřní dřevina, to znamená, že opravdu riskujeme samotnou existenci toho zeleného kouta nebo toho zeleného území ve středu města, a proto si myslím, že je jednoznačně nutný přistoupit k revitalizaci. Celkové náklady revitalizace se pohybují kolem 70 milionů korun a z 85% by měly být hrazeny z dotací. Cesta k evropským penězům ale vázne. To je problém, protože čerpání dotací PRM v podstatě stálo na, řeknu, asi 5 klíčových projektech, přičemž se 2 ty nejklíčovější nedaří zrealizovat. Jeden z úplně z nejklíčovějších byl revitalizace plaveckého areálu, což mělo odčerpat z evropských peněz zhruba 150 milionů. Díky rozhodnutí ještě minulého zastupitelstva a vedení města a tento projekt klíčový, vlastně ten nejširší pilíř toho čerpání prostředků vypad nebo byl vyřazen. No a bohužel příprava náhradních projektů nebyla žádná. A Tyršovy sady patří mezi ty, které nebyly dobře připraveny dlouhodobě. Vemte si, že ten projekt Tyršových sadů je připraven od roku 2002. Ta ztráta rozhodně není na konci. Tady už sklízíme jenom ty plody té ztráty, která byla na začátku, a to je potřeba si uvědomit. Bez ohledu na to, že kolikrát z opozičních lavic slyšíme, když už jste na to měli 2 roky, ale v tom průběhu ty 2 roky na konci nehrajou žádnou roli, tam měla být prostě správná profesionální příprava na začátku a nemuseli jsme se vůbec dostat do této, řeknu, velmi složité situace. Město se snaží najít společnou řeč také s ochránci přírody. Já si myslím, že i ten výsledek ve finále odpovídá tomu, že ten projekt dozrál takových změn, že by pro řadu lidí, kteří s ním na začátku měli problém, nemusel být tak konfliktní. Opravdu zrevitalizujeme kus středu města do takové podoby, že i generace mých dětí a děti mých dětí budou mít chuť se o ten prostor jakoby starat, protože teď to není nic. Teď je to zbytek po všesportovní výstavě z roku 31. Časový harmonogram počítá se začátkem prací v Tyršových sadech v červnu až září letošního roku. Aktuálně je to tak, že my máme platné rozhodnutí územního rozhodnutí, máme stavební povolení, máme podmínky výběrového řízení a je vypsána soutěž na dodavatele stavby. Jsme internetovka.cz.